Jak jde život? Prosím? Jak jde život? Plus minus za Autobus. No. To mi fotit? Ne, nefotím. Já se... Starého volal a nefot. Patrik, díky. Nestačá. Já jsem tě udělal fotku suseda. Já to budu nahoru, protože to je dlouhý jako ten řebík, ale. No. Ale holil jsem ho tak, ať to dosede. Díky. Úsměv. No. Úsměv. A nepůjde z pole sadit zeleninu. Čo, já půjdu pomáhat teďka hnedka. Ne, my budeme sadit dřevo. Já jsem zvědavý, co kapře bude dělat. Už tady budeme sadit něco, ale nevím co. No, tady už jsou zemalci. Maximálně růle. Co? O to by starý byl. No? Omlouvám se, pane. Mě nemusíte fotit. Já jsem chtěl vyfotit, udělat fotku. Suseda. Co? Jenže mě to nefotí. Já tam mám celou To je baterku. dobrý, a máte tam blbou baterku. Baterku, no asi jo, protože to nejde vyfotit. To nevadí, to tady vůl není fotogenický.